Tak a současně v době se nacházíme na náhorní plošině Jara, která je typická svojí přírodou, faunou a florou. Ostrově Sunuraxi. Jsme na náhorní plošině Jara. Exkluzivní výhled. Ještě malinkatý. Běží k té vodě. No. A nás nějak zabývali. Asi nás nemá rád, veď? No, mají malý. Třeba ten Máro. A vidíš, že tady stojíme. No. Kdybychom šli tam proti ním, tak asi nevím. Pěkný to malý. Se krásně otáčí. Jak pije, viď? Čo? Čo tam?
jak jsou malí.